Speciálně šlechtěním česneku se zabývám 26 roků. Za tu dobu se nám podařilo vyšlechtit celou škálu odrůd, která zahrnuje víceméně všechny možnosti, které nám ten česnek dává. To znamená, máme skupinu paličáků, to jsou ty, které vytváří tvrdý stonek a nahoře květ. Potom je skupina nepaličáků, která květ nevytváří a vytváří jenom listy. Máme tady typy jak jarní, tak ozimé. Se jarních je to odrůda Benáčan, Matin a Japo 2, ty ostatní jsou ozimé. Ovšem neznamená, že jarní česneky by se nemohly sázet i na podzim. Na podzim můžeme sázet česneky všechny. Dále můžeme to rozlišovat podle barvy, avšem ta barva nemá víceméně žádný praktický význam, protože je obarvená pouze slupka, která se vyhodí a uvnitř strouček zůstává stejný. A potom je rozdílná také doba sklizně. Máme velmi rané odrůdy, což je Bětin a odrůda Anton, kterou máme tady. A naopak máme i velmi pozdní odrůdy a úplně nejpozdnější odrůda je Benáčan. Přičemž rozdíl v termínu sklizně od nejranějšího do toho nejpozdnějšího je asi jeden měsíc. Máme tady odrůdy jak takzvané klasické, tak ozdravené. V těch ozdravených, takzvaně bezvirózních, máme odrůdu Benáčan, Havran a Záhorský. Výhodou těch starých klasických odrůd je to, že je může pěstitel přesazovat klidně 10 roků, bude-li mít šťastnou ruku při výběru sadby. Dokonce se dá říct, že to mohou sázet i jejich vnoučata. U těch takzvaně bezvýrozních to v žádném případě neplatí, tam po 2 až 5 letech je teda nutná obměna sadby.